to natáčíš? Jo. To je dobře. Ahoj. Tak my jsme ve studiu, přijeli jsme do Klato, do Exaviku, točit 3 nové písničky, takže teď probíhají přípravy divoký. Máme připravený kytary, Lukáš si jde stavit bicí, Rohlík, ten už si začal klepat teďkon. No a zítra se můžete těšit na hromadu nových videí, který vám budeme tady pravidelně poustovat, abyste z toho taky něco měli a aby jsme nebyli v depresi jenom my. Co, Matýsku? Asi jo, ano, to jsi říkal. Jediný, co umím na ukulele, tak je Gčko. To je Matez, on spí. Asi tak před minutou. My jsme hrozně rádi, že Matez usnul, on celou dobu mlel, už stojíme asi půl hodiny v zácpě. A on minutu nedržel hubu, takže jsme hrozně rádi, že usnul. Už dokonce i jedem. Už jedeme. Klatovi. Bardál. Jak jsem vám říkal, že spí, tak jsme ujeli asi 500 metrů. No to neblbni, ty asi 100. 300. A už tady hraje to ta boys. Všechno je to činářský. To ta boys podle něco, hesla. Něco, něco, něco. Parapau. S tebou vypadám. Já vím, stačí jen málo. A budeme pár. Já jsem vás chtěl původně nalákat na to, že budeme... Ticho! Já jsem vás chtěl původně... Tomas Bík, okej, kariéru. Tohle to vysvětli do píče. No, nicméně, já jsem vás chtěl nalákat na to, že budeme celý víkend natáčet a házet vám nějaký updatey, ale spíš to vypadá, že během dalších 10 kilometrů přijdeme v obasáka, ty vole.